Ahoj děti, je tady už druhá neděle postní a já vás všechny vítám. Od popeleční středy jsme vstoupili do postní doby a říkali jsme si, že by bylo pěkné si dát nějaké postní předsevzetí. Něco, na co se zaměříme v době postní, aby jsme přinesli takovou svoji malou část své námahy, odříkání, protože Ježíš ten přinesl velkou část děti. Ten dokonce za nás dal život. A na to se připravujeme, na prožívání Velikonoc, kde si tohle připomínáme. To si všechno budeme ještě povídat. Ale děti, pojďme se dneska podívat na ta krásná čtení, které jsme slyšeli při liturgii. Nebo jestli se na toto video díváte ještě předtím, než půjdete do kostela, tak je tam uslyšíte. Tak to první čtení, děti, to je o jednom muži, který byl odvážný, vůbec neprotestoval a udělal něco, co by ostatní lidé možná neudělali. Jmenoval se totiž Abrám a bydlel v městě Ur. A bydlelo se mu dobře a žil se mu dobře. Měl tam celou svoji rodinu. Měl všechno, co potřebuje. K tomu, aby se mu žilo šťastně. Jenom neznal Hospodina, ale Hospodin ho oslovil. Řekl mu: Abráme, vyjdi z toho svého města Ur a jdi do země, kterou ti ukážu. A budeš v ní bydlet, v nové zemi. No, děti, to chce odvahu, že? Kdyby za mnou přišel Bůh a řekl: vezmi celou svoji rodinu a běž do neznámé krajiny, no, asi bych se hodně nadechla, jestli bych měla tu odvahu všechno vzít a přestěhovat se. Ale Abrám to udělal. Vůbec neprotestoval, i když předtím Hospodina neznal, děti. A šel, vzal svoji ženu a svoje příbuzné a vyšel z Uru až do té zaslíbené země. Ten byl odvážný, děti, co? A děti, já si myslím, že když vy ráno jste v postýlce, kde je vám teplíčko, možná tam máte svoje oblíbené hračky, svoje plyšáky, a přijde maminka a řekne: tak je čas vstávat, musíš do školky nebo do školy. Možná se vám také nechce. A to není žádná neznámá krajina, školka nebo škola, že? To jdete tam, kde to znáte. Ale přesto se vám nechce. Chtěli byste radši zůstat v postýlce a hrát si. Ale musíte maminku poslechnout, protože vaším úkolem je poslouchat maminku a tatínka. Je to tak? No a představte si, že ten Abrám poslechl Hospodina a vůbec neprotestoval. To je nám velikým příkladem. Tak děti, já vám přeji, abyste si, když se vám ráno nebude chtít vstávat z postýlky, vzpomněli na Abráma a na tu jeho rychlou reakci, že hned vstal, sebral svoji rodinu a šel tam, kam ho Hospodin posílá. Také dostal potom od Hospodina nové jméno. Abraham, otec všech národů, protože my si ho připomínáme a známe ho všichni. Mnoho lidí na celém světě. Právě proto, že on Boha poslechl. Tak, a děti, víte, o čem je evangelium? To je také o tom, že Ježíš vzal tři sloupy církve, jak jim dneska říkáme, tři apoštoly, Petra, Jakuba a Jana, a také někam poslal, ale šel s nimi. On s nima vyšel nahoru, na kopec, na horu proměnění. A víte, jaký to je, když se člověk vyšplhá na nějakou horu? Tak je to totiž velká námaha. Jde se nám tam špatně do prudkého kopce. Možná, že někdo z vás už šel na nějakou vysokou horu nebo na vysoký kopec. Ale ten výhled potom z toho kopce do krajiny je nádherný. A stojí to za to. Člověk, když podstoupí takovouhle námahu, tak je nějak Bohu v té chvíli blíž, protože je nějak blízko nebe.
A děti, představte si, že když tam ten Ježíš, Petr, Jakub a Jan na tu horu proměnění, které říkáme hora Tábor, došli, tak se nedívali jenom, jak to vypadá v té krajině, která byla pod nima. Ale představte si, že tam uviděli takovou velikou slávu. Najednou se vedle Ježíše objevilo veliké světlo a v tom světle Petr, Jakub a Jan viděli, jak s Ježíšem promlouvají dva muži. Máme je tady na obrázku. To byli významní proroci, kteří už dávno byli po smrti. Už byli s Bohem v nebeském království, s Hospodinem. A Ježíš s nima promlouval. A Ježíš také vypadal jinak. Jeho šaty najednou zářily zvláštním světlem. Takovým, že to možná Petra, Jakuba a Jana donutilo úplně si kleknout a radši se možná nedívat, aby je to světlo úplně neoslnilo. Ale když tohle skončilo, tak oni byli celý ozáření z té záře, která z Ježíše vycházela. A chtěli, aby tam mohli zůstat. Říkali si, Ježíše, viděli jsme veliký zázrak. Viděli jsme Eliáše, Mojžíše a tebe, jak úplně záříte. A my víme, že Mojžíš a Eliáš, naši slavní proroci, už jsou dávno po smrti. A proto nám dovol, aby jsme tady zůstali, postavili tři stany, dneska by to byly tři velké chrámy, velké kostely, a budeme tady všem lidem připomínat, co jsme tady prožili. Jenomže Ježíš jim řekl něco jiného. Řekl jim, že to bylo důležité proto, aby dostali sílu k tomu, co je pak čeká. On totiž řekl, že žádné stany se tam stavět nebudou, ale že půjdou do Jeruzaléma. Opět z toho kopce, z té hory Tábor, dolů. Ale do Jeruzaléma, o kterém věděli ti učedníci, ti apoštolové Petr a Jakub a Jan, že to nebude jednoduché, že v tom městě Ježíši čeká velké utrpení a velké nebezpečí. A to se opravdu stalo. Protože v Jeruzalémě, když tam pak přišli, tak Ježíš byl zatčen, byl bičován, dali mu na hlavu trnovou korunu a nakonec ho ukřižovali. Ale Ježíš nechtěl zůstat na té hoře Tábor, kde by lidé přicházeli a viděli tu vzpomínku na tenhle velký zázrak. Ale on sem přišel proto, aby se za nás obětoval. Přišel proto, aby přišel do toho Jeruzaléma, kde tušil, že to takhle dopadne. A vzal sebou ty učedníky. A možná bylo pro ně důležité, aby měli sílu to všechno vydržet, aby viděli předtím ten zázrak. Takže děti, Ježíš se nevyhýbá žádnému nebezpečí, nesnáze a dokonce žádné bolesti. Nevím, jestli bychom to dokázali. Asi ne. Ale děti, i my, když se chceme překonat, tak potřebujeme sílu. Potřebujeme ne takový zázrak, aby jsme viděli to, co viděl Petr, Jakub a Jan. My můžeme už Ježíše volat do svého srdce, protože my víme, že po tom vzkříšení, po tom ukřižování došlo ke vzkříšení. Že Ježíš zůstal mezi námi. Vzkříšení, že ho máme ve svém srdci. A tak, když potřebujeme sílu na překonávání našich těžkostí, třeba nějaké hádky ve škole, nebo naší lenosti, nebo když nám maminka kvůli něčemu hubuje, vzpomeňme si na Ježíše a volejme ho o pomoc. Řekněme mu třeba, Ježíši, přijď mi s tím pomoc. Ty ses taky ničemu těžkému nevyhnul. A s tebou já to určitě zvládnu. A vy uvidíte, děti, že Ježíš vás nenechá na pospas, na holičkách, jak se říká, ale přijde do vašeho srdce vám pomoc. A potom to překonání bude lehčí. Tak jsme domluvení, děti? Tak já vám držím moc palce. Zdravím Zoru, Ondru, Radovana, Aničku, všechny děti zdravím. A těším se zase, že se uvidíme příště. Tak ahoj.